Ahoj lidi, vítám vás u nového videa Forza Horizon 5. Dneska vám ukážu, jak prodat auto pro ty, kteří to neví. Takže tady jdete na koupy a prodej, tam aukce. Teď dáme spustit aukci. No a teď si tady vybereme, jaké auto chceme prodat z naší garáže. Já bych mohl třeba prodat tady to Audi, nepoužívám vůbec, tak dáme tohle, dáme vydražit auto, uvidíte, tady se vám ukáže cena, za kolik by vám to prodali, a když budete souhlasit nebo ne, tak buď to prodáte nebo ne, je to na vás. Já tady dám tak 7 000, dám co nejvíc, když chcete. Dáme tady, jaký čas chcete, aby to tam bylo, ta aukce. Tak já dám 24 hodin. A teď dáme potvrdit, pokud chcete. Tak. Budeme čekat na to, než se to udělá. Teď dáme Ačko na Xboxu. A máme to prodané. Teď vám ukážu ještě tu aukci, kde tady uvidíte myslím, že moje aukce to je. Teď se koukneme a tady vidíte aukci, kterou jste vytvořili, a když někdo přihodí, tak se vám tady bude ukázat vyhrává a tady budete mít nějaký příhod, ten do toho přihazuje, a když to někdo koupí, tak budete mít oznámení pak a vyzvednete si peníze. Děkuji za pozornost, mějte se hezky, uvidíme se u dalšího videa, ahoj.